Už aby jsme začali, je nejvyšší čas. Sami to nezožněme, je nás málo. Musíme se dnes večer o tom poradit. U nohou mi leží Pětr Vlčák hravý, jak čas tady běží, je on nedočkavý, až mé kroky domů z cizin jej povedou. Uši staví neposeda Pětr Vlčák náš, je příštěstí, že se blíží návratu ten čas. U nohou mi leží. Tak kam pak, mládenci? Ale motáme se tady a ne a nezakopnout o nějakej severo. No, teď už jste tu. 10 minut a jste ve vsi. Kouknou, pane šéf, tak tohle už nebaštíme. Jeden zlatokop nás posílá slabou půl hodinu nalevo. A jeden vervolf, finskilometr vec. A kde je severo? Ale veď my jsme zo severova. Jo, že to je náhoda. Já už se lek, že jsme zabloudili na Slovensko. No a kam jako dál? No teď už nikam. Jsou prej tam nějaký volný chalupy. Tak se ubíráme na své statky. Jo tak. No tak to musíte přijít dnes mezi nás, do hospody. No je, tak to hned rozsvítíme.